Ahoj, dá, tady je Ráďa, poctivě dávám peníze do kasičky. Sakra, ona vidí, že to nejsou peníze. Sakra. Dobře, kámo, OK, lepší. Budiš. Žerte si to, psisky. Bez tak to dám na kočičí útole, když už ne kočičí žrádlo. No a všech případech říkal jsem si, že bychom dneska měli trošku progresnout v příběhu Battlecats a dostat se konečně někam dál, protože já nevím, máme 54 epizod, ještě nikam jsem se nedostal pořádně. A samozřejmě bych to nebyl já, kdybych se aspoň trošku nerozptýlil, protože je tady stejčka za 70 milionů stažení. Děkuju, děkuju lidi. Děkuju, že to stahujete furt dokola, jo. Protože ta armáda otroků, co mám ve svém sklepě a stahuju to furt dokola, aby byla další oslova, funguje. Radost ze 70 milionů, kámo. Uvědomit jako Amber Heard, to je radost za 7 milionů, to bylo mnohem lepší. Co tam pošleme, kámo? Jak chcete poslat nějakou ikonickou kočku? Pošleme tam pizzaře, kámo. Upřímně, jako co chcete lepšího na oslavu 70 milionů než pizzu? Trhej, pane, nebo spíš žer. Jako ten dort je pro ně naprosto příhodný. to je prostě správný. Mimochodem ten dort vůbec nechce jako zmizet. Chlapi, jako já chápu, že ty vole, to je velký dort. Žerte ho! Kolik máš životu, pro boha? Nikdy bych nečekal, že 10 sumo týpků s pizzama nedokáže si zrat dort. Fakt ne. A konečně, dobrá práce. A máme 20 cat foodů a 30 cat foodů. Díky ponos. No, jdeme je hned utratit, protože potřebujeme nějaký treasures předtím, než se vlastně vydáme na nějakého finálního bose. Takže potřebuji získat veškerý poklady. Začínáme teda s Moskadangem a já si vezmu treasure radar. Já vím, že je to dražší, ale kámo, mě tady jde o čas, jo. Tohle je prostě, šetříme čas. Tak, Moskadang treasure máme. A já se to ani neuvědomil, ale teď mi došlo, že mám mimochodem treasure i z korony. To je krásný loadout, co tady mám vybraný, ale já mám novinku. My jsme to posledně vylevlili, Cat Machine Mark 3, kámo, na to se fakt těším. No, yes. To by mělo být proti alienu úplně broken, samozřejmě za podmínky, 15 koček. Mimochodem Dark Merchant Babel, tyjo, taky útočí na alieny, já jsem ještě neskoušel v takovém prostředí, jste se svojí 6000, ale zároveň mám dávat dvojnásobný prachy za to poražení enemáků, takže to nemuselo být špatný. On teoreticky, ne, on nemá obrovský dem, že on jenom vydrží hodně, takže teoreticky vlastně on asi jako tady nebude fungovat, no ale hele, těším se na to, že uvidím fakci. Super, kámo, vystřelil se, když byli všichni mrtví, to teď fakt užitečná jednotka, velmi. Ale jako tenhle ten level by se teoreticky mohl i solovat, si myslím. Nemyslím si, že to musí být problém. A počkej, on je mrtvej? He dead, bro. Nevadí, pošlem tam dalšího. Tak hele, Dark Merchant Babel, a já chci vidět, že on je tak strašně pomalej. Hele, už je švihá. On má poměrně dost životu, jestli se nepletu. No, poměrně. Jestli mi umřel Cat Machine, tak je to jedno. Nevím, sorry, že zdržuju, jenom jsem chtěl vidět ty nové jednotky v akci. Tak ale první artefakt aktivovaný, teď ještě musíme zničit, co tady někde mám vypsaný, Abava Titan Scaling, Thanks by ani nemusíme. Tak Abava dole, tak Titan taky, Superior a poslední Scaling. A Scaling byl skvělý, takže teďko bychom měli mít Kalisto Amethyst a to jsou všechny treasury proti alienu, co můžeme mít. Takže jdeme dokončit těch posledních asi 9 nebo nějak tak levelů. Takže tady máme omezení, že máme maximálně 10 koček. To by asi neměl být problém. Vezmeme to klasický loadout, ale vypadá to velice v pořádku tady. Žádný horší problémy nevidím. Nejsou tady teda žádný alieni. Je trošku divný. Já jsem si pizza catka, ono by tady bylo zatraceně dobrá, ne, ale že tady alien, super. No ale seafarers to vypadá, že zvládají. To je tady jenom gorilý level. Jo, ono se to jmenuje Gory. Mě vůbec předtím nedošlo, že to je spojený, jakože v levelu Gory budu jenom gorily. Tady kouká gorily, jsem trošku pomalejší. Počkej, cože mi tady padlo za treasure? Inferior Monkey Gang? To mi kámo úplně připomnělo tohle, že jo? Prostě Ginger Money Gang, kámo, to je skoro jak Inferior Monkey Gang. A nevím, sorry, já potřebuju pomoc. Tak, Broton, ježišmarja. Já jsem strašně rád, že jsem si vzal toho Ramen Keta. Taky tady může mít jenom 10 koček a je tady úplně absurdní množství všeho. Jakože kámo, ale když říkám absurdní, tak fakt myslím absurdní tím stylem, že je to jako až overwhelming. What? Já jsem zemřel, když jsem tam měl 3 uberky? Bro, oni vás fakt nešetřej. OK, nevadí. Pojďme zkusit znovu, to je v pohodě. Dáme tomu holt jiný pořadí. Nesmíme z začátku tolik šetřit, že to je hlavní věc. Musíme prostě jít silnou proti ofenzívu, protože prachy z tohohle budou vždycky. Musíme tam prostě poslat všechno, co máme, kámo. OK, my tam má, jo, teď přišla ovca, že potřebujeme něco zabili, abych mohl poslat spáliče, no dobrý. To vypadá bezpečnějc. Uhas ovečku. Děkuji. Já se vždycky cítím hrozně jako uražený, když prohraju, kámo. Jako, já jsem do té hry dal
skoro 100 000 korun. Já jsem místo toho mohl udělat něco užitečného ve světě. A prohraju. Vážně? A dobrý, máme hotovo. Tak, Broton je dole. Co máme dál? Crimson Star. Tady to je jeden z těch levelů, kdyby to možná mohla zvládnout jedna jednotka, tenhle level. Nevím, nechci za to dát ruku do ohně. Ale důvod, proč si to myslím, je proto, že tady jsou jenom dvě jednotky v celém levelu. Jeden je červený čuník a druhý je alien čuník. Já to schválně zkusím, kámo. Nevím, jestli to nedá to na ránu, to je trošku škoda, já tam radši pošlu. Ne, on zemře, to je jenom otázka času, než zemře. Ale jako hele, tenhle je tady naprosto perfektní, protože to odtankuje úplně miliardu. Jako nebudu mu to dělat zbytečně těžší. Jo, našetříme hezky na kasly. Vážím si jeho contributions, ale je to jenom tank, on nedává prostě moc damage. No. Jako samozřejmě nic proti, je úžasný. Všichni milujeme, ale není prostě tak dobrý, jak se tváří. Ačkoliv jako je pořád naživu, takže možná by to vydržel, těžko říct. Tak, N77 Nebula, máme pouze z jedné řady, tak si pojďme udělat úplně custom rovnou. Budeme tady potřebovat nějaké jednotky, co umějí krytovat, takže tam pošleme Ketosaura, počkej, co mám ještě. Já pořád nemám trueformy na spoustu užitečných jednotek, takže Island Cat. No, to asi nebude úplně ono. Space Marine je dobrá. A Crazed Whale, to je klasika, Hurricane. Tak máme tři. No počkej, ne, hele. Máme tam jenom z jedné řady, OK. Pošleme proč tebe, dáme tam paladina. No pak budeme potřebovat někoho, kdo zvládne alieny. A zároveň, myslím, že ty krytaře budeme mít jenom dva, hele. Vezmeme Catalyst, Seaferera. A pak budeme potřebovat Kitty of Liberty a dáme jí místo asi Hurricane. Takhle nějak bych to viděl. Myslím, že to bude stačit jako loadout. No to bude jaký docela drsný tenhle levlík, no. Já totiž tady je nejtěžší jako vědět, v jakém pořadí to vlastně máte hrotit, že jo? Že vy potřebujete někoho, kdo bude dávat kryty, někoho, kdo to uhasí. Ale hele, právě jsme to docela dobře načasovali a všechno. Máme tady. Já ten paladin, já nevím, já mám takový smíšený pocity ohledně něj prostě. To je jediný, co říkám, mám ohledně smíšený pocity prostě. Přijde mi, že na to, že je to Uberka, co dává kryty, tak je takovej, ne, je to slabko. Ještě ten form. A dobrý, tenhle level odpadá docela na pohodu, žádný problémy. Nebula hotová. Tak, co máme dál? Andromeda, to je předposlední level, jestli se nepletu. Ne, kecám, pletu. Předposlední. No, tady je hodně věcí, co bychom mohli vzít, ale chci si trošku zaexperimentovat, takže vezmu tenhle loadout. Je tam sice docela dost andělských jednotek, ale co jako? Se z toho zbláznit. Proti tobě jsem vzal co? Balroga? Jo, tak to jsem podělal, kámo. Moje bejska je na jednu ranu. OK. Takže bychom neměli prohrát. Pro naše vlastní dobro. Já vzal jsem Balroga, protože se mi po něm stískalo. Mně přišlo, že prostě on je tak zavřený ve sklepě a dlouho neviděl žádnou akci, tak jsem mu to chtěl dopřát. Tak, co na nás vyletí? Teď by tady měl být, jo, Nimroy, klasika. Jo a počkej, on je tady Delfinos. Ale protože ho zabili, to je dobrý. Já jsem si nevzal nic na lámání bariér, protože já jsem koukal na kapitolu 1, ale vypadá to, že to nějak zvládají. Dobrý, to se mi ulevilo, jo. Nice, dobil jsem Andromedu. Let's go. 60 000 jet, aha, nice. Černá díra, nice, to je můj oblíbený typ díry. Takže tady máme už větší omezení, můžeme pouze special rare, uber rare, legend rare. Počkejte, že co nemůžeme, super rare, ok, a maximálně 10 koček. Co nás čeká? Hodně bariér, alieni a černý, tak to by nemělo být ani těžký, ne? Ale my shieldy máme. Jo, a ještě nemůžeme normální kočky, nemůžeme klasiky, ok. Proti bariérám vezmeme Lil Macho, to je jasný. Já mimochodem získal jsem tuhle kočku, Little League, která je důležitá pro hodně stagek a doteď jsem ji neměl, tak jsem jenom chtěl poflexit. Jsem si ji vyklikal. No, tak uvidíme, jestli tenhle loadout bude dostatečně, mám tam teda hodně drahých jednotek. To trochu obavy, ale snad to bude zvládnutelný. A to je fakt už předposlední level. Hele, já mám omylem kombo. Lol. Ok, ty to zvládneš, ne, tohle. Tohle šmejdíka. Nezvládneš, jo? Ok, uvidíme mít smí shieldu. To je v pohodě tak. 3-6. Krásný. Máme tančíka. Jo, aha, už mám tady první bariérák. A první alien. Jo, ty dogoslavové jsou docela otravný. Tak, kasly, trhej, no asi by to už mělo být v pohodě. Máme maximálně 10 koček, to jsem trošku zapomněl. Nevadí, aspoň nešetříme na něco pořádného. Oni to všechno portujou pryč. Tak off! Teď tam má akce. Trej. Trej, čičo. Ne, nezněte. Jaký ostrý, jo. Tak dalšího. Tanka lítacího dáme. Profesor Abyss. Abyss měl na co? Pičo.
Tak a máme tady hlavního bossa, jo, ahoj, teď budeme potřeba teda hodně tyhle mačolek sket, jinak se prostě přes to nepromlátíme, no. Jo, mě tady zabili nějaký jednotky, ale dobrý, vpravdě se povedlo, no, jsou mrtví. To ani nebyl challenge, kámo, tohle, to tutoriálek. Tak, dobytá černá díra a jdeme na Big Bang, dáme a pánové, konečně. Tak jsem se ještě dozvěděl, že potřebuju Proton, N77 Nebula a Black Hole Treasures předtím, než na to půjdu, takže to nebudu podceňovat. Tak, Proton. Nebula je taky dole a Mystery Mask aktivovaná, super, jo, protože černou díru už máme, a okej, to by snad mohlo stačit. Nenašel jsem žádnou strategii na to, jak na toho týpka jít, protože prostě na Wikipedii není a je traitless, na rozdíl od předchozího bose, který byl floating, takže to s ním bylo podstatně jednodušší. Já na traitless vlastně nemám jako téměř nic, ale hele, budeme experimentovat, prostě se do toho jdeme vrhnout po hlavě a budeme sledovat. Stojí tenom stresa z energie, takže máme pokusu v podstatě neomezeně, nemám žádný omezení, což je cool. Tam rovnou pošlu meat shielda, on se spawnuje, jo, kamo, on je fakt velký. On je fakt velký. Já jsem se nevzal nikoho na lámání bariér, stíhám to do 10 vteřin, super, tak moji kočku svobody tam pošleme. Jo, je to jiný boss, než byl v první řadě, poprvý tam jako by ležel, a teďko na podruhý, tak stojí a chodí, jmenuje se Cool Dude, jo, takhle to je teďko jeho novej ten. Teďko jako jeho nový deal. No a já teda přemýšlím, co je náš plán, jako... Já jsem si vlastně nevzal skoro nic anti-alien, což bude fakt problém. Jo, spawnout my tam taky možná nebyla nejlepší oba. Hádám, že mi všechno smaže na jednu ránu. Ne, nesmazal? Okej. Okay. Jo, okej, okay, smazal. Ryb moje peníze. My tam přežila byl, což je hezký vodní, to jí přeju. Myslím, že musíme spamovat prostě meat shieldy. A vlastně se to držet jako dál od těla, nenechat to přijít blízko, co krušvih, přichází blízko, je úplně... všechno one shot, ne, no, takže vlastně jako... Jsem zvědavý, jestli ho můžeme knockbacknout, ale on mi teďka zabije kasly. A nebo? Nebo, že by přežila? Žijí kasly, oj, she dead. Ok, takže long range útočníci, myslím, mega Frody to tady bude dobrá. Mohla být mega, lol. A zkusit to od začátku držet dál, no. Ten kit tapas mi tady dělá problémy, myslím, že bychom měli vzít víc bariér breakerů a víc specifických útočníků na alieny. No, my teďka zabije i mýho toho, no. No, teď už jsme dead, ale to nevadí, hele, jako jsou to zkušenosti. Pohoda je hoda, to se stává. Kolik dává damage vůbec? Kdybychom neměli tu Mystery Mask, tak dává 750 000 damage. Co dělá Mystery Mask? Tady Mystery Max. Strange effect will activate when chapter 2 is cleared. Aha. Strange effect. Takže to mám asi prostě tak jako skrotí toho bossa. Tak já vzal jsem nějaký loadout. Vidíme, jak to půjde. Pošleme tam tady pár jednotek rovnou do začátku. Který sice budou obětní, ale ono se nám to vyplatí. No ale musíme prostě co nejdřív zlámat bariéry. Možná jsem ještě měl zapřemýšlet o tom, jestli nevzít jiný kanon. Taky nemuselo být špatný. A teď nebudu nic posílat, protože teďka stejně přijde tenhle maník a všechno mi to zničí. Já budu hlavně levelit, ať máme dobrý finanční status. Teď měl poslat něco, co ničí alieny, loincloth. Já je problém, že on ten kit tapas se drží vždycky vzadu. Tak ahle, už je docela blízko, takže já to jsem se měl šetřit na zrušení útoku upřímně. No a teď se musíme zadržet a zkusit. To zabije všechno, to je špatný. To není lehký si to udržet vzadu. Ten delfín, kámo, je ten největší bullshit ever. A nejezdit dopředu laskavě, kamaráde. Ten delfín je takovej nesmysl. Stihl jsem to soutočit nebo ne? Tak, Mega Freddy to taky leze úplně zbytečně blízko. Třeba nějaký jednotky, co hitujou na dálku a nezemřou prostě, kámo. Já mám pocit, že ten pan je jediný, kdo se vyhne těm útokům. Jak to, že toho přežijou tolik, kámo? Já jsem z toho úplně... No, teď už mi zemře i on, to už můžeme rovnou zabalit, že... No, on se zničil pásek, kámo. Aj, karamba. 97% životu, předtím mi to šlo líp. Myslím, že moc spamujeme a nic z toho nemáme. Okej, okay, přemýšlím, jestli už teďka zapnout ričket. Tak je další pokus, ještě jsem tady nebral nic dalšího navíc. Zkusíme ještě chvilku počkat. Tak, a vzal jsem si na lámání bariér, dokrát trochu jiný kočandy. Taky jsem vzal chill cat, uvidíme, jak to s ní půjde. A toho kit tapas prostě se nemůžu zbavit, no. Teďka všechno zemře. A kdybych předtím zabil, jo, fucking delfín, okej, okay, pošleme tam, můžeme teďka tam dostat to, wow, ne! Já, ta jeho animace útoků je úplně prokletá, kámo, ale dobře, ale zkusíme se z toho zotavit, zkusíme,
zkusíme to zvládnout i tak, ale ta jeho frekvence útoku je fakt něco, co mě úplně dává noční můry, kámo, to jako je fakt hrozná věc. Já jsem kompletně jako vyhodil 4,5 tisíce a Bahamutku celou z okna. No, dobré, hele. Tak hlavně mu prosím tě nevlez do toho, jestli můj Cyberpunk do toho vleze, kámo, tak já budu fakt smutnej. Nechoď dopředu. On útočí i poměrně docela jako rychle, tak jsem to podařilo teda zrušit, ale no a teďko kámo, teď máme problém. No dobře, uznávám, to máme celou dobu. Upřímně, jakoby kdybychom tu Bahamutku načasovali líp, tak to nemuselo být tak špatný. A teďko mi zemře, mám pocit i ten Cyberpunk. Ne, nezemře, nice. A on už útočí znova, to je šílný, on útočí fakt rychle, kámo. Myslím, že Cyberpunk tady udělal docela dost, že prostě, tak jsem tam hodil Bahamutku úplně. Ty delfíni jsou největší problém, ten boss ani není výzva, kámo, ale delfín je. Ten on vždycky zautočí a pak se zastaví a nejde dopředu předtím, než má z nás zautočit. Tři nejotravnější mechanika ve hře. To dělá i třeba Bahamutka, že jo. Tak a počkej, mě zajímá, jestli ten první útok, jestli já ho tady můžu jako zrušit. Ne, nemůžu, okej. Okay. To nevadí, ale pošleme tam Bahamutku a uvidíme, jestli nám povede teďko trochu zatlačit aspoň. Ne, she did. Nice, tak se mi podařilo dobře zrušit ten útok. A myslím, že musíme fakt chillovat. Já myslím, že možná tu Bahamutku jako ani zase tak moc používat nechci. Zrušte ho, kámo. Yes, yes, hodný, okej. Okay. No, mi to teda všechno vypnul opět. Knockback mu dej, kámo. On totiž tím prvním, on má dvoufázový útok, jestli to chápu správně. A tou první fází vám všechno zpomalí, takže je to úplně skriplený, nic nedělá. A potom tou druhou fází je všechno dodělá. A když jsem říkal skriplený, tak jsem myslel jako z anglického slova crippled, což je prostě, to nezachraňuju, že? A já radši budu držet hubu. Kámo, to je těžký. Ok, další pokus, kámo. Já to eventuálně omlátím. První, co chci, je tohle a tohle. Vzal jsem si tentokrát snipera. Taky mám pocit, že jsem udělal tu chybu, že jsem poslal ve špatném pořadí, to nevadí, to nebudem řešit. Tak jo, pošleme tam Bahamutku tentokrát. Prosím, kámo, jak to funguje? Proč ona nezautočí? Nebo že by zautočila? Prosím, nevypínejte všechno, nezabijím je. Mierda! Okej, tohle se nemělo stát třeba. Tohle se jakoby nemělo stát a stalo. Je to smutný příběh, dejte prosím like. Každý like bude o jeden smutný příběh na světě méně. To se nemuselo stát. Ty vole, kámo, každý jeho útok mě stojí fakt jako třeba 5000 a myslím, že klíčový je naučit se, jak se můžete vyhnout těm útokům, ale já to zatím prostě neumím. Tak teď mi to všechno smaže, to je v pořádku, tak no a teď já poskušu tohle. Ne, okay. Je prostě jich je moc, vy je musíte zabíjet konstantně, jakmile jich je tady tolik, těch alienů, tak nejde, bez šance. Odtrhej, Bahamutko! Jo, on dostal knockback, kámo. Cože? Já mu dal naprosto reálný knockback. Já myslím, někam dostáváme. Akorát, jak jsem se ho všechno přišel. Já už je to zase GG. Jakmile tam máte víc jak dva delfíny prostě, tak to je game over, kámo. Fucking bariéry, kámo. Já chtěl život bez bariér. To bylo tak krásný. Boom. 80%, to je zatím nejmín, na kolik jsem ho dostal. Jako, můžu vždycky začít používat Richket, ale já si nemyslím, že to něco extra změní. Ok, podíval jsem se online na nějaký strategie a uvidíme, zkusím to udělat podle jedný, která vypadala poměrně legit, tak uvidíme, jak to půjde s ní. Budeme hrát mostly bez speedupu, což bude docela zajímavý, bude jako skutku interesantní. Tak, teďka vlastně chci počkat, až budu mít všechny enemáky těsně u basky a hodit bum, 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 všechno prostě. Abychom je zničili, úplně jako vymaxovat. Paráda. No a teďko bych měl mít Bahamutku a nemám, nevím, jak se mi to povedlo. Jo, taky jsem mu triggernul útok dřív, než jsem měl. Případně musíme zapnout aspoň Sniper the Cat, ten by měl zrušit útok. Jo, super, to se doopravdy povedlo, to jsem nečekal. A akorát teď už jsem to podělal. Teďko vlastně on by měl dostat knockback a místo toho zautočil a boom, rabím, celý můj tým je mrtvej. Ok, ne, já nevím, jak to mám udělat, já jsem to jenom pokazil. Můžu to restartovat, kolik mám, ještě 55 sniperů, ok. Tak a teďko by se jako první měl dostat Ken Cat a společně s ním bychom tam měli natajmovat tohle a zapnout snipera. Sniper nefunguje. Halo? Jo, dobrý. Tak a teď ten náš jako zbytek by měl, hlavně nesmí zautočit, kámo, to je věc číslo jedna, nesmí prostě ten catguard zautočit. Kdybyste měli být efektivně schopný ho nuknout kompletně, tak aby neutočil, měli byste být schopný, ano. Ale pokud jste neschopný, tak to nejste schopný. Já vím, hluboký. Ach jo, mierda. Kámo, ne, tato
Ta malá modrá svině! Mě nejhorší je, že když to zvládnu jako jednou, pak nezvládnu znova. Tak, Bahamutka, trhej. Tak, jeden knockback. Já zkusím nepoužívat Cat Cannon. Uvidíme, jak to bude fungovat. OK. Zatím dobrý. Teď on zase zautočí, že? Můžu mu to zrušit? Možná můžu. Maybe, baby. No, teďka by měl dostat knockback. On to totiž odtankuje tenhle žabák. No a hele, dostal. Dostal, kámo. Tyba, tohle zatím vypadá celkem dobře. Ne, to nevypadá dobře. OK, nevadí. Budeme se dál prostě snažit. Hlavně tady musím mít lidi. Jednotky, který uhasej knockback, který uhasej ty, no, aliany. Přesně takhle, dostal další. A to byl celý můj tým. Já se taky vybodnu, škámo. To je těžký level. No, to má asi GG. Prostě vy nemůžete ty aliany ani zabít. Čistě z toho principu, že vy se k ním nedostanete. To je tak frustrující, kámo. Jako takhle, mám s ním teďko opět chvíli o samotě, což je cute. A beru to, a je to nádherný. A teď jsem, já jsem si vlastně nevšiml jeho útoku. Jestli bude útočit, tak to musíme zrušit. On je trošku před ním, takže... A on to odtankoval! To je tak otravný. Ale nevadí, kámo. Stále jsme naživu. Myslím si, že se dostáváme někam. Zabijte ho! Kelej, uhas to! Kelej! Mierda. Je potřeba, aby někdo zabil toho šmejda. Kámo, jak to může vydržet tolik ten fucking delfín? To není možný! To regulárně není možný, kámo, když už musí být mrtvej. Už je tady další, no, to je GG. Jak se ta bariéra rekuperuje. Fuck! Ale byl jsem daleko. A nebo, kámo? Teď dostal double knockback. Jako já se nevzdám. Já vám to říkám. Ne tak jedno. Prdele, prase. Třeba by teďko on dostal knockback, ale prostě ten timing už tam není dobrý. To stihne zautočit, no. Nebo? Nestihl to? O můj bože, on teď dostává takový šlupajzny. Znova knockback. O můj bože, šlupeníze. Ne, nechoď dopředu. Jak může jeden hajzlík? Ne, já jsem to poslal do té Bahamutky, že? Ne, dobře, jo! Já zabil boha, bůh je mrtev. Ať je bůh. Let's go, kámo. Oh, můj bože. To trvalo jenom třeba 10 let mého života. To je krásný. Wow, děkuji za pozornost. Let's go, kámo. Proč jsem si nezatržil radar? A teď to budu muset dělat znova. Je tak bolestivý. Ty vole, kámo, nice. A jenom snipera jsme měli. Jenom sniper the cat. Nic jinýho. Tady jsme viděli tohle outro. Let's go! Získali jsme You Got Special Cat Cat Got The Great. Jo, a máme teda kapitolu 3, což je něco, že chci teďko pracovat. Champions jeho Platinum Ticket 2 miliony expu. Za kolik? Sum euro. Uberka. Ne. Já se dám zpět penízky do kasičky. Ale 100 cat food, děkuji. Já jsem získal kočičího boha jako hratelnou jednotku, nejenom jako pay to win mechaniku, tedy Kit Guard Grid. Jeho svatý pšíkání knockbackuje všechny, kromě kovových. OK, že má knockback, omnistrike, je obecně dobrý? OK, obecně není moc dobrý. Dává, je dobrý jenom kvůli tomu knockbacku, jinak jeho damage jsou mizerný. Má 1000 DPS, 20 000 životů, je to celkem k ničemu. Ale tady pár věcí, který se teda chci zaměřit. Za prvý teda tady máme monthly event All Stars Grateful Gathering, který asi můžeme dělat tak nějak dlouhodobě. Tady máme teda nějaký lucky ticket stage, to je opět něco, co počká. Pořád mě strašně štve tohle, že jsem nedal Revenge of Red Sky Merciless. Já si pamatuju, kámo, kolik času jsem na té stage strávil a já bych fakt chtěl True Formu na Ketornado. Takže zároveň já nemám jakoby nic lepšího, než co jsem měl dřív proti Andělském. Vím, jak je to bolestivý, jako máme True Formu na Julii, ale... Schválně podíváme, jestli si to pamatuju, jo? Jestli jako jsem tu strategii zapomněl nebo ne. Na začátku máte spamovat tyhle pány, můžete tam hodit jednoho legendárního. Z těch stýpků si uděláte levely. A on vlastně ten boss by měl vyjít až v moment, kdy vy... Ne, tady jsou goriové. To by měl přijít ještě nějaký další Heavenly Hippo. Zkusím vypnout speedup a uvidíme, jestli se nám to podaří načasovat, kámo. Kolik jich tam je? Ještě 3? Když bych nic dalšího spamovat neměl. Já si přesně pamatuju, jak tuhle stage máte dávat, ale reálně jí dát, kámo, nevím, jestli je možný, no. Ale nebyl jsem daleko, kámo, skoro jsem se trefil. Já si pamatuju tu strategii, tu taktiku, ale kámo, no, nevím, uvidíme, dáme tomu ještě šanci. To nemyslím si, že je to nezvládnutelný. Je to jsem trošku podělal. Jasně. Prosím, neumře. Prosím, ať to vyhraje ten hrošík. Dělej. Oh, yes, OK, počkej, kámo. Tohle reálně vypadá vlastně docela nadějně, nechci nic říkat, ale teďko, když mě se podaří tohle týpečka tady udržet a nastakovat si třeba 10 cyberpunků, tak můžeme být docela v klidu. Krát to bude trvat hrozně dlouho a vyhraje to manuální práce, ale
za tu šance na Ketornádo to stojí, jako přemýšlím, jestli můžu dát speed up, jako třeba už třeba mi to z života, nevím, jestli stihnu klikat dost, no, tak zkusíme to. Z čeho mám trochu obavy, že ten hroch má fakt málo životů, myslím si, že je na pokraji úmrtí a bojím se, aby ho nezahryzali moji meat shieldi, takže to je reálná obava, co mám. Tak už máme dva. Přesně jsem říkal, v prdeli, kámo. Přesně to jsem říkal, no. Oni ty meat shieldi nějaký damage dávají a když prostě ho snížíte až na moc málo toho posledního rocha, tak je to GG, no. Tohle nebude ani zdaleka stačit, ale zkusili jsme to, je hlavní. We tried, baby, we tried. A když se podíváme, na kolik toho týpka dostane takováhle, když bude mít dva. Myslím si, že ne, na míně třeba 90%, ale fakt říkám, kdybychom jich měli 10, tak je to něco, co bude fungovat, kámo, jakože reálně. A tam na rovinu stát u tohohle je jako pain. U tohohle chce to sedět, 100% chce to sedět. To bych měl noteback, kámo. Bruh. What? Já zabil toho koně? Jakože tohle nejspíš nedáme, ale stejně, kámo, to je impresiv. To jsem nečekal, že bychom mohli dát. Počkej, mi neříkej, že to dáme. Tak to zemřáme my tam, takže nejspíš ne, ale... Hej, kámo, někdo jsme se dostali, to je hlavní. Když ty vole, jako já ho držím na místě. Jako já mám pocit, že tím, že jsme zabili koníka, teoreticky. Tam ta šance být může. Já zkusím ještě třeba dalšího cyberpunka. What? Let's go! Oh můj bože! To jsem absolutně neříkal, že to se dvěma cyberpunkama třeba teďka už čtyřma jde? Bro! Máme tu formu na Ketornádo! Ty vole, teď kdyby to nebylo garantovaný, ne? Na to bych se zabil. Wow! Cože? Ukaž mi to, kámo, já to chci vidět na vlastní oči. Kde seš, kotě, kde seš? My máme ke Typhoon! Oh yes! No, jako upřímně, ono, ta true forma toho zase celik nedělá. Ne, jako dělá toho docela dost. Zdvojnásobuje životy, což je docela cool. Dává mnohem větší movement speed, z 9 na 14. 14 je strašně rychlý, já to chci vidět v akci. Myslím, řekni, že tady mám nějakou, hele, Steel Summit, přesně tohle hledám. Schválně, kámo, schválně, na to jsem mega zvědavej. To měl být asi jenom kovový, že jo? Tak jo. A nehybne se zase tak rychle, kámo. A hlavně nedala jediný crit, to si děláš srandu. No, opravdu, no to je jedno, neměl bych být orientovaný na výsledky, nejbrž prostě na to, že jsem dal level, který mě pronásledoval v mých snech a to je jediný, na čem záleží, na rovinu, jo. Jako nějaký upgrade to je, není to tak, že bych prostě na tom teď byl hůř, akorát teda asi tady zemřu, je krásný, jsem jsme bylo. Dobrá práce vedry, jako co mám dělat, no. Krem, já jsem strašně dlouho neotevřel své kapsle a říkám si, že by se mi hodili levely na moji klasickou kočanu. Teda jednu jaký kapsle to nechci, ale tyhle ty klasický bych chtěl otevřít. Tak, a chtěl bych nějakou titán, ne, chci tanka, kámo. Hele, jeden tank, druhý tank, ty vole, ono stačí poprosit? A to jsem ani nepoprosil, říkám, že chci. Dobře, ok, I'll take it. Gross, X, lizard, cat, fish, X, skull, dobrý. Další 6. 5, worker, lizard, bird, tank. 3 levely na tanka. Pohodě. To si myslím, že je docela fajn. Tak, krásný. Tady jste mi říkali, že mám jako kliknout na to exchange for a že tady bude, že to můžu vyměnit za lístky, ale nevidím to tady upřímně. Ale tak, pořád se to dá u těch jednotlivých druhů, je to v pohodě. 2 rare tikety, hodně v klidu. No, já tady zkusím taktiku, protože vám tady přijde ten doggy do začátku. A já zkusím taktiku jenom posílání mi shieldu, protože tak to evidentně nefunguje. Musíme noodle cat a mi shieldu. Bych rád zabil třeba jednoho doggy se. A toho druhého bych si prostě nechal. A nafarmil si na něm aspoň, no tak super, kámo. To šlo přesně podle plánu. Vy chcete mít prostě armádu krytařů předtím, než se do tohohle pustíte. To asi dost pravděpodobně nevíde. Kdyby ten paladin něco fucking dělal, kámo, já mám prostě pocit, že to je úplně zbytečná jednotka, ale hala. Ono to je o tom, jaký máte RNG s těma krytama. Když vám se podaří mít RNG na kryty dobrý. Vidíte, teďko jsem vlastně jako neudělal nic líp než předtím a jenom jsem měl štěstí na kryty, no. To je gemba. No dobře, na záši budu se hodinu a půl, nevím, jak se to stalo. Chcem teďka za sledování, dáme panové, dejte prosím, pane, sledujeme a uvidíme se na další video, něco krásně, čoj! Ty vole, Eminem úplnej, to je to kafe.